Glorious to the Assembled One. Glorious to the Assembled One. All glorious to the Assembled Srimad-Bhagavatam, 4th Canto, Chapter 24. Chanting the song sung by Lord Shiva, text 55. Srimad-Bhagavatam, 4. zpěv, 24. kapitola, píseň Pána Šivy, sloka číslo 55. Tam Duraradhyam Aradhya Satamapi Durapaya Ekanta Bhaktya Kaha Vanchit Paramulam Vina Vahihi Tam Duraradhyam Aradhya Satam Apidurapaya Ekanta Bhaktya Kavanchit Ekanta Bhaktya Kovanchit Paramulam Vina Bahihi Tam Duraradhyam Aradhya Satam Apidurapaya Ekanta Bhaktya Kovanchit Paramulam Vina Bahihi Tam Duraradhyam Aradhya Satam Apidurapaya Ekanta Bhaktya Kovanchit Paramulam Vina Bahihi Tam Duraradhyam Aradhya Satam Apidurapaya Ekanta Bhaktya Kovanchit Paramulam Vina Bahihi Tam Duraradhyam Aradhya Satam Apidurapaya Ekanta Bhaktya Kovanchit Paramulam Vina Bahihi Tam Duraradhyam Aradhya Satam Apidurapaya Ekanta Bhaktya Kovanchit Paramulam Vina Bahihi Tam Duraradhyam Aradhya Satam Apidurapaya Ekanta Bhaktya Kovanchit Paramulam Vina Bahihi Tam Duraradhyam Aradhya Tam Duraradhyam Aradhya Satam
api durapaya. Satamapi durapaya. Ekanta bhaktyako vanchet. Ekanta bhaktyako vanchet. Padamulam vinabhahi. Padamulam vinabhahi. Ladies. Tam duraradhyam aradhya. Tam duraradhyam aradhya. Satam api durapaya. Satamapi durapaya. Ekanta bhaktyako vanchet. Ekanta bhaktyako vanchet. Padamulam vinabhahi. Padamulam vinabhahi. Tam duraradhyam aradhya. Tam duraradhyam aradhya. Satam api durapaya. Satamapi durapaya. Ekanta bhaktyako vanchet. Ekanta bhaktyako vanchet. Padamulam vinabhahi. Padamulam vinabhahi. Tam duraradhyam aradhya. Tam duraradhyam aradhya. Satam api durapaya. Satamapi durapaya. Ekanta bhaktyako vanchet. Ekanta bhaktyako vanchet. Padamulam vinabhahi. Padamulam vinabhahi. Tam duraradhyam aradhya. Tam duraradhyam aradhya. Satam api durapaya. Satamapi durapaya. Ekanta bhaktyako vanchet. Ekanta bhaktyako vanchet. Padamulam vinabhahi. Padamulam vinabhahi. Tam unto you. Tobě. Duraradhyam, Duraradhyam. very difficult to worship. Very difficult to worship. Velice obtížné uctívat. Velice obtížné uctívat. Aradhya, Aradhya. having worshipped. Having worship. Po uctívání. Po uctívání. Satamapi, Satamapi. even for the most exalted persons. Even for the most exalted person. I pro ty nejvznešenější osobnosti. I pro ty nejvznešenější osobnosti. Durapaya, Durapaya. very difficult to attain. Very difficult to attain. Velmi obtížně získat. Velmi obtížné získat. Ekanta, Ekanta. pure. Pure. Čistou. Čistou. Bhaktya, Bhaktya. by devotional service. By devotional service. Oddanou službou. Oddanou službou. Kaha, Kaha. who is that man? Who is the man? Kdo je ten člověk? Kdo je ten člověk? Vanchet, Vanchet. should desire. Should desire. Měl by si přát. Měl by si přát. Padamulam, Padamulam. lotus feet. Lotus feet. Lotosové nohy. Lotosové nohy. Vina, Vina. without. Bez. Bez. Bahi, Bahi. outsiders. Outsiders. Ti, kdo stojí vně. Ti, kdo stojí vně. Translation. My dear Lord, pure devotional service is even difficult for liberated persons to discharge, but devotional service alone can satisfy you, who will take to other processes of self-realization if he is actually serious about the perfection of life. Překlad. Můj milý pane, čistá oddaná služba je obtížná i pro osvobozené osoby, ale jedině ona tě může uspokojit. Kdo by se chtěl věnovat jiným procesům seberealizace, má-li skutečně zájem o dokonalost života? The word sata means
refers to transcendentalists. Slovo satám označuje transcendentalisty. There are three kinds of transcendentalists: the Jnani, Yogi, and Bhakta. Existují 3 druhy transcendentalistů. Gyáni, yogi a bhakta. Yes. They are called transcendentalists because these three are primarily, or not primarily, but they are only interested in self-realization. Ano, těmto se říká transcendentalisté, protože oni jsou primárně, nebo spíše jedině, se zajímají o transcendenci, o nejvyšší osamostatnění. The karmis are not included in this group because karmis are interested in sense gratification with the body. Karmy v této skupině zahrnuti nejsou, protože ti se zajímají pouze o smyslový požitek ve vztahu k jejich tělu. Whereas the Jnanis, they want to realize themselves as part of the Supreme Brahman or the Supreme Brahman. Zatímco Gyáni se snaží sami sebe realizovat jako součást nejvyššího brahmanu nebo nejvyšší brahman The samotný. Brahman, they want to, they know, they're cultivating knowledge that they're not this body. Oni vědí, oni kultivují to poznání, že nejsou toto tělo. Aham Brahmasmi means I'm spirit. So they are more advanced than the common people. Aham brahmasmi znamená jsem duše, proto jsou pokročilejší než obyčejní lidé. And furthermore, they want to give up the objects of sense gratification. A navíc se snaží vzdát se objektů smyslového požitku. In that sense, Lord Chaitanya says, they're superior to many millions of karmis. V tomto smyslu, jak říká pán Chaitanya, jsou nadřazeni mnoha milionům karmí. Shrishta, they're the best of millions. Koti karmi madhye ekagyani shrishta. Within 10 million karmis, one gyani is the best. Tento verš říká, že mezi 10 miliony karmích je nejlepší jeden gyáni. But they cannot conceive that the supreme absolute truth can be a person. Ale oni nedokážou pochopit, že nejvyšší absolutní pravda může být osoba. Just they can't get it Oni to prostě nemůžou pochopit. due to their misfortune or lack of knowledge or lack of piety. Kvůli svému neštěstí, nedostatku poznání nebo nedostatku zbožnosti. But still, they're transcendentalists and they're on the path. They will reach the supreme destination eventually. Ale přesto jsou to transcendentalisté a nakonec se dostanou do toho nejvyššího místa určení. They're driven by the desire for transcendental realization. Jsou poháněni touhou po transcendentální realizaci. Bhavanam janmanamante jnanavam pajate vasudeva sarvamiti samahatma sadharva. After many thousands or many births and deaths, the Jnani, those who are wise, will also come to surrender to me as the Supreme Personality of Godhead, Vasudeva. They'll understand that Vasudeva is everything. Po tisících zrození se i tito vlastně realizují a odevzdají se mně Vásudevovi. And the yogis are even more advanced than the Jnanis because they want to they want to be peaceful and meditate on the beautiful form of Narayana. A yogi jsou ještě pokročilejší, protože ti chtějí žít v míru a pouze meditovat na nádhernou podobu Narayana. Shantaras. Šantaras. They want to have that neutral relationship of appreciating his form. Chtějí mít s pánem tento neutrální vztah, oceňování jeho podoby. Therefore you see that their process is Ashtanga yoga to bring them to a peaceful state where they can meditate.
Proto vidíme, že i v procesem je Ashtanga yoga, která je má uvést do toho stavu klidu, ve kterém je možné meditovat. They think that meditation is the highest. Oni si myslí, že meditace je to nejvyšší. But within the next category, the bhaktas, Ale v té další kategorii bhaktů, the bhaktas have everything that is contained within the gyan. They understand they're not the body. They understand that the material objects of the senses are not to be enjoyed. v této kategorii bhaktové mají to pochopení, které mají ty gyány, to znamená, že nejsou toto tělo a že objekty smyslového vnímání nejsou určeny k požitku. They appreciate the beauty of Narayana. Oceňují krásu Narayana. But beyond that, they have a special attraction to Lord Krishna. Ale navíc ještě k tomu mají speciální přitažlivost k pánu Krishnovi. They know that Krishna is Bhagavan and he's the source of the Brahman effulgence where all the living entities, the impersonalists go. They know that Krishna is the source of his expansion, Narayan. Vidí, že Krishna je nejvyšší osoba a že on je zdrojem právě té záře Brahmanu, kam se snaží jít impersonalisté a je zároveň také tou krásnou podobou Narayana. And they especially want to engage in relationships with Krishna. Zvláště se chtějí zaměstnávat ve vztazích s Krishnou. God is so great, who would not want to have a relationship with him? Bůh je tak úžasný, že kdo by s ním nechtěl mít vztah. Well, of course we know the answer to that. The karmis and the gyanis, they want to have a relationship with his energy, but not with him. Samozřejmě známe odpověď, jsou to karmi a gyáni, kteří chtějí mít vztah pouze s jeho energií, ale ne s ním osobně. It's kind of like someone who goes to a art museum and there's some paintings there by a particular artist who happens to also be there. A je to podobné, jako když půjdeme do muzea umění a tam budou na zdi viset obrazy od nějakého malíře, který tam zrovna náhodou osobně je přítomen. So the people are looking at the paintings and one of the workers there says, you know, I can see you're really appreciating these paintings. You know, the artist is right here. Maybe you'd like to speak with him. Takže lidé tam stojí a obdivují ty obrazy a jeden z těch zaměstnanců tam řekne, víte, tady ty obrazy namaloval tenhle malíř a zrovna tamhle stojí, tak proč nejdete si s ním jako promluvit? What do I need the artist for? Na co potřebuju toho umělce? I'm relishing the paintings. Já si tady obdivuju ten obraz. He's thinking the paintings, the energy is superior to the person. On si myslí, že ta malba neboli ta energie je nadřazená té osobě. And so he just completely ignores the person, the artist. The artist comes over and says, would you like to talk? No, just get away. I'm looking at these paintings. Proto on úplně ignoruje tu osobu toho umělce. Ten umělec za ním přijde a zeptá se ho, chceš si o tom promluvit, a on ne, běž pryč, já tady obdivuju tyhle obrazy. Very rude. Je velice neslušné. So the impersonalists are rude. Impersonalisté jsou velice neslušní. Ye ravandaksha vimuktamaninas tvayasta bhavada vishuddha buddhaya aruya kuchtrena paramparam tata patantito nadita yushvaranga. Their intelligence is impure and they're rude. Jejich inteligence je nečistá a jsou velice neslušní, hrubí. They don't know that there's a person who is the source of the impersonal Brahman, who's the source of themselves. Nevědí, že je tady osoba, která je zdrojem neosobního brahmanu, která je zdrojem jich samotných. Like children who don't care for their parents, who just reject their parents. What kind of beings are they? Jsou jako děti, které odmítají své rodiče. Co je to vůbec za bytosti? Okay, continue.
out of these three, the bhakta is selected as the most suitable candidate to approach the Supreme Personality of Godhead. Z těchto tří je bhakta nejvhodnějším uchazečem o dosažení nejvyšší osobnosti božství. Krishna likes the bhaktas best because they're willing to engage in loving exchanges. Krishna má bhakty nejradši, protože jsou ochotní se zaměstnat v láskyplných výměnách. We can understand that ourselves. If you had the choice between spending time with a person that was very friendly and liked you and liked to speak and talk and do all kinds of things together with you, To známe sami, jako s kým bychom radši strávili čas s osobou, která se o nás zajímá, je k nám přátelská, ráda s náma mluví a dělá s námi různé činnosti. or a person who hated you and would not speak with you, would not do anything, didn't want to look at you. Nebo s osobou, která vás úplně nesnáší a nechce s váma nic dělat, ani se na vás podívat, mluvit na vás. Unless you're some kind of a sadist or something, you like to punish yourself, you wouldn't put yourself with that person the rest of your life. He'll never speak with me. Pokud nejste nějaký sadista, který se pouze snaží sám sebe nějakým způsobem potrestat, tak byste se s takovou osobou nikdy neuvázali s touhle budu do konce života. Well, Krishna likes to be with the devotees. Proto Krishna je rád s odanými. And he doesn't like to be with non-devotees because they're so filthy. A nechce být s neodanými, protože jsou nečistí. They have filthy desires, filthy habits. They're always cheating, trying to take his property, take his wife, Lakshmi, without him. Who needs to have such associates? Jsou nečistí, mají nečisté zvyky a neustále se ho snaží podvést a ukrást mu jeho manželku Lakshmi. Kdo by chtěl být s takovými lidmi? It's like, in the material world, your best friend may try for your wife. Jako v materiálním světě váš nejlepší přítel může se pokusit svést vaši manželku. And there's other more, abominable things that so-called beloveds do to other beloveds. A jsou i jiné zavrženíhodné věci, které takzvaní přátelé nebo milovaní dělají svým takzvaným milovaným. That friends do to friends, that parents do to children, the children do to parents. Které přátelé dělají přátelům, rodiči dětem a děti rodičům. Therefore, Krishna really doesn't want to have anything to do with. He's willing to maintain them, but he gives them a separate place where they don't disturb the Vaikuntha Vasis and the Vrindavan Vasis. Proto s nima Kršna nechce nic mít co dočinění. On je ochoten je udržovat, ale dává jim takové zvláštní místo, kde mohou být sami a nerozrušují tam ty Vaikuntha Vasi a Raja Vasi. And to be quite honest, it's also so that they don't get disturbed by the Brajvasis and the Vaikuntha Vasis, because for the materialists, they hate the association of the devotees. A popravdě řečeno je to i proto, aby oni sami, tito materialisté, nebyli rozrušení přítomností těch Vrajavásí a Vaikuntavásí, protože neodaní nesnášejí přítomnost odaných. They really don't like it that they get up so early in the morning and start jumping around and playing on instruments and blowing shells and things, making disturbance at such an ungodly time of the day. Jim se opravdu strašně nelíbí, že odaní tak brzo ráno vstanou a začnou hopsat, hrát na nástroje a troubit na lastury v takovou nekřesťanskou hodinu. And they certainly don't want their children to follow in those footsteps at all. A rozhodně nechtějí, aby v jejich šlépích následovali jejich děti. And they don't want them to teach their philosophy anywhere in schools or in the educational systems. A nechtějí, aby se jejich filozofie se učila kdekoliv ve školách nebo v tom celém vzdělávacím systému. So God gives them their own place with their own group. Birds of a feather flock together. Proto jim Bůh dává jejich vlastní místo, kde mohou žít s tou svou skupinou. Říká vrána k ráně sedá. Crows like to live with crows. You might say, hey crows, come on.
you can associate with these swans. These swans have said that they're willing to allow you to associate with them. Come on, let's go associate with the swans. Vrány žijí spolu, můžete říct vránám, podívejte se vrány, labutě souhlasili, že se s vámi budou združovat, tak proč nejdete žít s nima? We can go there. They have nice lotus flowers and clear lakes. Můžete tam jít, mají tam krásná čistá jezera a lotosové květy. What will the crows say? Ale co řeknou vrány? No garbage? Co, kde máš nějaký odpad? What are we going to do there? Co tam budeme dělat? We want the garbage. My chceme odpad. We like filthy, dirty garbage places. Nám se líbí špinavá, odporná místa, kde je odpad. God has made the perfect arrangement for everyone, giving them their own place. Bůh pro každého vytvořil perfektní situaci, každému dal jeho místo. The bhaktas don't like to associate with the gyanis either, because the gyanis, they don't want to do anything, they just want to exist. Faktové se zase naraději združují s gyánými, protože gyáni nechtějí nic dělat, ti chtějí pouze existovat. That's all. Just exist. No talking, no hearing, no thinking, no activities, just existing. To je všechno, žádné mluvení, naslouchání, přemýšlení nebo nějaké činnosti, prostě jenom existovat. They're more advanced than the Buddhists, or the, shall we say, the Voidists, who don't even want to exist. They say, I don't even want to exist. Existence is too much for me. Jsou samozřejmě lepší než buddhisté, nebo můžeme říct voidisté, kteří dokonce nechtějí ani existovat. Já vůbec nechci tedy ani být, ta existence je pro mě too much. The karmis want to compete. They want to be God. A impersonalisté zase soupeří, chtějí oni se stát Bohem. They keep impersonating God. I'm God. Snaží se osobnit Boha do sebe, já jsem Bůh. So for the devotees, this is unbearable. How can someone so low claim to be God? A pro oddané je tohle nesnesitelné, jak může někdo tak pokleslý o sobě říkat, že je Bůh. Okay, let's go on. Budeme pokračovat. It is emphasized herein that only one who is outside devotional service would not engage in searching for the lotus feet of the Lord. Zde se zdůrazňuje, že jedině ten, kdo stojí mimo oddanou službu, nehledá lotosové nohy Pána. Foolish people sometimes maintain that God may be attained in any way, either by karma yoga, jnana yoga, dhyana yoga, etc. But here it is clearly stated that it is impossible to obtain the mercy of the Lord by any means but bhakti yoga. Hloupí lidé někdy tvrdí, že k Bohu lze dojít jakkoliv, prostřednictvím karma yogy, dhyana yogy a tak dále. Ale zde je jasně řečeno, že milost Pána nelze získat nijak jinak než bhakti jogu. The word duraradhya is especially significant. Zvláště významné je slovo duraradhya. It is very difficult to attain the lotus feet of the Lord by any method other than bhakti yoga. Dosáhnout lotosových nohou Pána jakoukoliv jinou metodou než je bhakti yoga je nesmírně těžké. Yes, so getting Krishna or getting God, especially Krishna, is such a exalted, rare, special thing. Ano, takže získat Boha a zvláště Kršnu je velice taková vznešená a vzácná věc. And the process that brings one to that point is also so exalted. The process is bhakti. A ten proces, který člověka do toho bodu přivede, je také velice vznešený a je to bhakti. Bhaktya is stated here by devotional service. Bhaktya mam. By devotional service to me, bhaktya mam abhijanati yavanyascha tat cannot be understood. Tady je řečeno bhaktya pomocí oddané služby je možné mě pochopit. And that is the highest achievement,
and naturally they get the ultimate enjoyment. A to je nejvyšší, jako nejvyšší, čeho je možné dosáhnout, a proto také takové osoby dostávají nejvyšší požitek. They get to enjoy the ecstasy of associating with Krishna and his associates in his abode. Získají extázi sdružováním se s Kršnou a jeho oddanými v jeho sídle. It's the most relishable person to be with. Je to ta nejúžasnější osoba, se kterou můžeme být. Not just person, it's not that Krishna you get alone. You get Krishna and his whole entourage, his whole associates. A není to jenom osoba, jakože dostaneme Kršnu samotného, ale je to Kršna spolu s celým svým doprovodem. Just like you join the Hare Krishna movement, you don't just get Krishna. Jako když se připojíte k hnutí Hare Krishna, tak nezískáváte jenom Kršnu. You get Krishna, Krishna's consorts, and then Krishna's family, and then you get Krishna's devotees, you get Krishna's temples, you get Krishna philosophy, you get everything. Dostanete Kršnu jako Kršnu, dostanete Kršnu jako jeho společníky, společnice, dostanete Kršnu jako oddané, jako chrámy, jako filozofii, všechno. You even get Krishna's food. You get to eat the same thing that Krishna gets to eat. Dokonce dostanete i Kršnovo jídlo, můžete jíst to samé, co jí Kršna. Can't beat that. You're eating like the master. To tomu se nedá moc konkurovat, jezení jako pán. Master gets the nicest foods. Protože pán dostává to nejlepší jídlo. And the servant, he gets to eat the same foods as the master. A služebník dostává stejné jídlo jako pán. The master lives in the most beautiful palaces, and the servant gets to live in the same palace. Pán žije v těch nejkrásnějších palácích a služebník může žít v tom samém paláci. Master has the most beautiful entertainment, the most beautiful music, and the servants, they get to hear the same music. Pán má tu nejlepší zábavu, nejkrásnější hudbu a služebníci mohou naslouchat té stejné hudbě. Why would anyone reject that? Proč by to kdokoliv odmítal? It's actually a kind of masochistic sadism to not take the devotional service. Nepřijmout oddanou službu je ve skutečnosti takový sadomasochismus. You want to do harm to yourself and to everyone else also. Chcete ubližovat sami sobě a všem ostatním. That's what it means to not take to not search after the lotus feet of Krishna. To znamená nehledat o to své nohy Kršny. You can tell someone, the lotus feet of Krishna will bring you unlimited bliss, transcendental knowledge, eternity, and all these nice things. Můžete někomu říct, lotosové nohy pána ti přinesou jako věčnou blaženost, věčný život a transcendentální poznání. They're not interested, they just want the temporary enjoyments and sufferings of this material world. Ale je to nezajímá, oni chtějí pouze ten dočasný požitek a utrpení tohoto hmotného světa. So it's difficult to preach Je velice těžké kázat, because we see that the people are so deluded, they're so addicted to the modes of material nature they can't get out. protože lidi jsou tak zmatení, jsou tak závislí na kvalitách hmotné přírody, že nemohou ven. The guna, triguna mai. See, guna means modes, but it also means ropes, so they're tied up. Guna znamená kvalita, ale také to znamená provaz, protože oni jsou spoutáni. But nevertheless, it's the duty of the devotees to try to present Krishna as fully and beautifully as possible to attract their minds. Ale nicméně je povinností oddaných prezentovat Kršnu co nejkrásnějším způsobem, aby to přitáhlo jejich mysli. Manushanam sahasreshu kaschid yatati siddhai yatatam api siddhanam kaschin mam veti tapata. And Krishna says that it will be rare, it'll be one out of millions and millions that actually becomes a devotee. A Kršna to říká, že to je velice vzácné, že pouze jeden z mnoha milionů se stane oddaným. Just like how many people go into the
diamond shop every day? Just a few people. Kolik lidí přijde denně do obchodu s diamanty? Pouze pár. But the diamond owner, he doesn't mind. He knows out of those few people, they have the money, they have the means to purchase the diamond for a big price. Ale vlastník toho obchodu tomu to nevadí, protože on ví, že ti lidé, co mu tam chodí, tak mají hodně peněz a mohou za ty diamanty pořádně zaplatit. So we're not disappointed that it's only a few coming for the diamonds. Nám to proto nevadí, že pouze pár lidí si přijde pro diamanty. Any questions? Nějaké otázky? Prabhupada na konci ve významu píšem se v tom smyslu, že je to velice těžké dosáhnout Boha jako kromě oddané služby. Jiným způsobem než oddanou službou. Z toho by se dalo usoudit, že existuje i jiný způsob, jak dosáhnout Boha. Jak se to má dát? The last sentence of the report is that it's very difficult to attain God by any other method other than Bhakti Yoga. So we could maybe deduce that we can attain God also by some other method. You can attain him, but it takes a long time. Můžeš ho dosáhnout, ale vezme to hodně času. And not only that, but to finally attain him, you can get in, just like, for example, if you want to go and see the Queen of England. Nejenom ho dosáhnout, ale dosáhnout ho v úplném smyslu, jako například, když chceš jít za královnu Anglie. So you can try building a bridge across the sea to go to England. Můžeš zkusit postavit most přes moře, aby ses dostal do Anglie. That's a difficult task, To je velice těžké. but you might be able to do it someday. Ale možná to jednoho dne zvládneš. Or you might try flying, or you try to force your way in with your power, threatening. Můžeš tam zkusit doletět, můžeš zkusit se tam dostat násilím a výhruškami, With weapons or something. zbraněmi. You can try so many different means. You can get some close, you can get a little closer, but ultimately, to actually meet the queen, you have to become friends with somebody who is the queen in the queen's entourage. Můžeš zkusit mnoho různých věcí, ale nakonec, aby ses opravdu k ní dostal, tak se musíš spřátelit s někým, kdo je v jejím blízkém okruhu. Because she's protected from everyone. Protože jí She každý has her chrání protection. na ochranku. She doesn't want everyone to come and see her whenever they want. Nechce, aby za ní každý chodil a združoval se s ní, kdykoliv se mu zachce. She doesn't have an open door policy. You just barge in off the street. Není to, že by seděla za otevřenými dveřmi a byste tam prostě vrázeli kdykoliv z ulice. That's not her lack of being hospitable. It's just sanity. Není to proto, že by nebyla pohostinná, ale pouze má mozek. She's having her meal and somebody stumbles in all intoxicated and starts shooting guns. Who wants such a person coming into your abode? So therefore you put protection. Ona sedí u stolu a jí oběd a někdo intoxikovaný by tam vlítnul z ulice, začal tam střílet z pistole. Kdo by chtěl takovouhle společnost? Proto ona tam má tu ochranku. What do they put around the prisons? They put big walls, barbed wire, electric fences, guards with guns. Co se dává kolem vězení? Vysoké zdi s osnatým drátem a elektrické ploty a stráže se zbraněmi. They don't want them running loose. Nechtějí, aby utekli. They have protection for the good citizens. A proto je tam ochrana pro ty dobré občany. Ultimately, they'll have to come to bhakti anyway to reach God. So it's just that the process that they're taking up is so difficult. Sometimes it's even described as, practically impossible. Oni nakonec stejně budou muset dojít k bhakti, aby se dostali k Bohu. A ten proces, který oni teďko následují, je tak složitý, že se někdy říká, že je prakticky nemožný. Klesha dikataras tesham avyakta avyakta chetasam. Krishna says in Bhagavad-gita, for those who take up the impersonal path, it's very difficult to make progress in that path because it's, first of all, it's a difficult path.
Krishna říká v Bhagavad Gítě, ti, kdo se vydají tou neosobní cestou, tak to mají velice těžké. Za prvé, protože ta cesta sama je velice těžká. Not only is it difficult to make progress in that, but even if you decide, okay, now I'll go the other way, it's difficult to give it up. A nejenom, že je těžká, ale když už se teda rozhodneme, tak já se teď vydám tím druhým směrem, tak je velice těžké se toho vzdát. It's like, for example, let's say you want to become a PhD and a professor at a university. Řekněme, že se chcete stát profesorem a PhD na univerzitě. And you're convinced, some friend of yours told you, you should take as much heroin as you can possibly take every day. A nějaký přítel vám poradil, že abyste toho dosáhli, tak byste měli si dát tolik heroinu, co zvládnete každý den. And you believed it. A byste mu uvěřili. So you're just taking as much heroin as you can possibly take. Proto si dáváte každý den tolik heroinu, kolik zvládnete. What are the chances of you becoming a PhD and a professor that way? Tak jaké jsou asi šance, že se z vás tímto způsobem stane PhD nebo profesor? Almost impossible. Téměř nemožné. And then after doing that for years, then you say, okay, I think this is the wrong thing. Now I'm going to change. Now it's still difficult to change because you're addicted. Ale pokud si náhodou po pár letech řeknete, tak vidím, že tahle cesta úplně nefunguje, tak to změním, tak to moc snadno nejde, protože jste zase You've ruined your brain. Protože vám to Ruined your zničilo body. mozek. What have you got left? You're finished. Zničilo vám to mozek a tělo a už nemáte nic, je s váma konec. That's why bhakti is recommended. Proto se doporučuje It's bhakti. easy, sublime, nourishing, happy, healthy, everything. Je jednoduchá, vznešená, dává nám výživu, je to taková šťastná cesta, všechno. And quick. A také rychlá. Instant. Téměř okamžitá. Thank you. Any other questions? Chci se zeptat, Perla Mahráč je čistý oddaný, ale někdy je šťastný, někdy nešťastný, podle toho, jestli vidí Krishnu nebo nevidí. A přitom v písmech je napsáno, že Paramahamsové vidí Krishnu ve všem. So, Prahlad Maharaj is a pure devotee, and he is once happy and once unhappy when he sees Krishna and when he doesn't see But Krishna. that unhappiness is ecstasy. Tohle neštěstí je extáze. That's just like having some, some sour spices in your meal. To je jako když máš v jídle nějaká kyselá koření. It's not that everything has to be sweet. Není to tak, že by všechno muselo být sladké. Would you want to take a meal that's only sweet? Chtěl by si dávat jídlo, které je pouze No salty. bez soli, Nothing salty, nothing sour. nic slaného nebo kyselého. No, you like all the options, all the different tastes. Ne, člověk má rád všechny ty chutě. And that's an ecstatic, blissful taste of feeling compassion and sorrowful for the plight of the materialists. A to je ta extáze z toho pocitu, toho soucitu a toho soucitu k těm materialistům. Just like people like to go and see movies that make them cry. Lidé někdy rádi chodí do kina na filmy, které je rozpláčou. They go to a movie where there's some sad thing, just like the Titanic, makes you cry. Občas jdou do kina na něco, co je rozpláče, jako třeba Titanic. You know you're going to cry when you go there. Víte, že budete plakat, když tam půjdete. Or Romeo and Juliet, you know you're going to cry. Nebo Romeo a Julie, víte, že vás to rozpláče. But they go, they want to cry. Why? It's not that, and they pay to cry. Ale oni tam stejně jdou a dokonce za to zaplatí, aby mohli They pay to feel sad. Zaplatí, aby You se go there, you're going to feel sad. And here, you have to pay for it also. Jdete tam a tady se budete cítit smutně a ještě navíc za to musíte zaplatit. Oh, they enjoy it. It's special bliss. Ale oni se užívají takovou zvláštní radost. So that tendency, that desire for different tastes, sadness, ghastliness, rasa, of madhurya, conjugal love, friendship, enemy, killing. Why do the kids are into this, what is it? Video games where everything is killing. The main rasa is killing.
proto všechny tady ty chutě, jako ať už nářek, nebo štěstí, nebo milostná láska, nebo boj, zabíjení. Vemte si, že třeba děti jsou dneska hodně do videoher, kde vlastně hlavní tou rasou je zabíjení. Where does it come from? Odkud to pochází? It all comes from God. To všechno pochází od Boha. And his relationships. A z jeho vztahu. So he enjoys killing the demons. Se užívá zabíjení démonů. Where do we get the enjoyment of, having our video games and mowing them down? Kde my bereme ten požitek z toho, že hrajeme tu videohru a kosíme tam ty vojáky? Comes from Krishna. He likes to mow them down. To pochází od Kršny, protože on rád je kosí. So, all the rasas, all the relationships are there, but everything in relationship with Krishna just makes the ecstasy more. Whereas in the material world, everything you try to do to get more ecstasy makes it more miserable. Takže všechno tohle tam je a to spojení s Kršnou, to všechno z toho dělá ještě větší požitek. Zatímco v hmotném světě cokoliv, co uděláte pro zvýšení své extáze, vás pouze uvrhne do většího neštěstí. That's the difference. To je ten rozdíl. Material life means everything's getting more miserable. Hmotný život znamená, že všechno je čím dál tím nešťastnější. Whatever you do. Cokoliv budete dělat. And spiritual life, Krishna consciousness means everything's getting more blissful no matter whatever you do. A vědomí Kršny, duchovní život, znamená, že všechno se stává více blaženým, bez ohledu na to, co děláte. So Prahlad Maharaj, yes, he's feeling sad for the karmis, but he's not doing nothing about it. He's engaged in the ecstasy of going and saving them. If you saw 100 people, let's say on CNN you saw there's 100 people that are caught in some ocean and they can't get out, they're dying, they're drowning. Takže Prahlad Maharaj cítí třeba nějaký smutek vůči podměným bytostem, ale není to tak, že by jenom seděl a nic nedělal, on jde a zachrání je. Jako ty, kdybys na ČT1 viděl nějaký pořad o tom, že tamhle je 100 lidí, kteří se topí. But you notice that the place that they're drowning is just a few miles, a few kilometers from where you are. Ale všimneš si, že to místo, kde oni se topí, tak je pouze pár kilometrů od tebe. So rather than just sit there and watch and cry, oh, those poor people, it's really sad. Takže místo, aby si jenom seděl, koukal na to a plakal, jak je to smutné, že ty lidi se topí. Get in your car, go over there and save them. Nasedneš do auta, pojedeš tam a zachráníš je. That's better. To je lepší. That's blissful. To ti dá požitek. Imagine if you save them. Představ si, že je všechny You zachráníš. become a great famous hero. Tak se staneš slavným hrdinou. All over the world. Všude po světě. Everyone will chant your name. Každý bude zpívat tvé jméno. If you preach Krishna consciousness, you'll be famous all over, not only the universe, you'll be famous all over everywhere. Takže když budeš kázat vědomí Kršny, tak budeš známý nejen po celém vesmíru, ale úplně všude. And you'll be happy, you'll be blissful, you'll feel great. A budeš šťastný, blažený, budeš se cítit skvěle. Okay. Any other points? Ještě něco? What is the meaning that everything in connection with Krishna is sweet? Význam toho, že všechno ve spojení s Kršnou je sladké. How is that experienced or explained by devotees? Well, Vysvětluji yeah. hraní. Sweet in the sense that tasty. Let's change the word sweet to tasty. To slovo sladké je tady spíš ve významu chutné. And amongst taste, generally sweetness is considered very desirable. They're all desirable, but sweetness is especially desirable. A mezi chutěmi je za tu nejlepší nebo nejvíce vyžadovanou považována právě sladká. At least for brahmanas. Alespoň pro brámany. They especially like the sweet. Ti mají obzvlášť rádi sladké. Yes, because it says whatever Radharani cooks is for Krishna is very sweet and very
But what it means is, yes, because it doesn't mean she only uses sugar or honey. She uses everything, but it's tasty. Protože je řečeno, že cokoliv, co Radharani pro Kršnu uvaří, je takové sladké, ale to neznamená, že ona by používala jenom cukr nebo med, ona používá všechno, ale je to takové chutné. It tastes like nectar, but nectar can also be sour nectar and bitter nectar and salty nectar. You can have all kinds of nectar. Je řečeno, že to chutná jako nektar, ale nektar může být i kyselý, hořký nebo slaný. I was thinking that I think Srila Prabhupada said that kirtan should be sweet, in a sense like melodious, sweet. It's a kind of a rasa that you explained. It doesn't mean only taste, but it means the whole manifestation of anything connection with Krishna is Yes. Srila Prabhupada řekl, že třeba kirtan by měl být sladký, takže třeba to není jenom jako chuť, ale vlastně jakákoliv manifestace toho, co je spojeného s Kršnou. Tasteful. Everything in relationship with Krishna is very tasteful and refined, as you would expect from the Supreme Lord. Všechno, co je ve spojení s Kršnou, je velice takové jako dobré, tak jak byste očekávali od něčeho, co je ve spojení s nejvyšší osobou. You wouldn't expect any kind of perversions amongst the Supreme Being. U nejvyšší osoby byste neočekávali žádné zvrácenosti. You would expect everything to be very refined and elevated. Všechno očekáváte, že bude velice vznešené a takové. And the language, Sanskrita means most refined. Even the language that is used to discuss the Supreme Lord has to be the most refined. You can't use some rough language. A dokonce i ten jazyk, který se používá k oslavování nejvyššího pána, sanskrit, to znamená velice jako vznešený, velice pěkně udělaný. I ten musí být krásný, nemůžete použít nějaký hrubý jazyk. Philosophy is so elevated that persons whose intelligence is not very advanced, they can't even relate to it. Ta filozofie je tak vznešená, že osoby, které nejsou velice inteligentní, taky nedokážou pochopit a vztahovat se k ní. It is said that it is susukam kartum avayam on one hand, and on the other hand it is durgam pati tatkavaya vadanti, or kshurasya dharanishita duratya. Že na jednu stranu se říká, že to je sladký susukam, že šťastný, že? A na druhou stranu je to velice těžký, je to jako když kráčíme po břitvě. Že na jednu stranu se říká, že to je velice složité a na druhou, že to je jako když kráčíme po ostří břitvy. Difficult to attain, is that the idea? Yeah. On one hand, easily performed and happily performed, but difficult to obtain. Na jednu stranu se to vykonává snadno, ale je těžké toho dosáhnout. Difficult in the sense that it takes that refined, it takes that good fortune, it takes that special goodness, pure goodness to reach there. You can't get there. You can't hold on to material attachments and get Krishna. Je to složité v tom smyslu, že to vyžaduje tu vznešenost a tu úplnou čistou čistotu. Není možné se držet svých hmotných připoutaností a dosáhnout Kršny. Krishna is not available. Kršna pak není dostupný. He's only available to those who are free from material attachments. Je dostupný pouze těm, kdo jsou očištěni od hmotných služeb. Bad habits. Krishna doesn't want to associate with people who have bad habits. Kršna se nechce sdružovat s někým, kdo má zlozvyky. So therefore it's difficult to obtain. Proto je to těžké získat. And the yogis have bad habits, and the gyanis have bad habits, and the karmis have bad habits. Therefore, they have to go a long way. It's very difficult for them to get there. A gyáni, yogi, i karmi, všichni mají velice špatné jako zlozvyky, proto je pro ně tak složité se dostat k cíli. The bad habit of the yogis is they get attracted to the mystic powers and they want to enjoy these opulences that are not really theirs. Zlozvykem jogích je, že oni jsou velice přitahováni k těm mystickým silám a chtějí si užívat
tady tu moc, která vlastně není vůbec jejich. In other words, all three want to imitate his position. Jinými slovy, všichni tři chtějí nějakým způsobem imitovat jeho pozici. So Krishna doesn't have time for them. A Krishna na ně nemá čas. People who want to imitate him. Lidi, kteří ho chtějí napodobovat. Let them associate with other. So he puts them all together. All you imitators, you can stay together and have a good time. Proto je dá všechny dohromady, vy tady, co mi chcete napodobovat, si tady zůstaňte spolu a užívejte si. But it's easy. You chant Hare Krishna and take prasadam, it's easy. Ale je to také jednoduché, pouze zpívat Hare Krishna a přijímat prasadam, to je snadné. And Krishna makes himself available. Potom se Krishna otevře. He comes in the form of the deity. Přijde v podobě božstva. So you can handle him, you can dress him, you can bathe him. Aby si s ním mohl zacházet a oblékat ho a koupat. Any other? Něco. Někdy Krishna oddaného zkouší, nebo se vyzkouší, tak jsem se ještě zeptat, proč to dělá a jak to ten oddaný pozná. So Krishna is sometimes testing devotees. So why is he doing it, and how can the devotee tell that he is being tested? When you go to school, you get tested. Když jsi byl do školy, tak si taky dostával nějaké zkoušky. Krishna is the supreme teacher, A Krishna je nejvyšší učitel. so you have to get tested. Krishna tě musí otestovat. Why does he do it? Proč to dělá? So that to teach you. Why is he told Arjuna, he said, have you heard everything I've said now? Are your doubts now removed? Are you free from doubt? Are you ready to act according to my desire? Aby ti něco naučil, jako Arjunovi také na konci řekl, tak slyšel jsi, pochopil jsi všechno, co jsem ti řekl, a jsi připravený jednat podle toho, jak jsem ti to vysvětlil? He wanted Arjuna now to speak. He wanted Arjuna to express himself, what he learned. He just spoke for an hour or something like that. Now Krishna's asking, what have you learned? On chtěl, aby teďko mluvil Arjuna, aby se vyjádřil k tomu, co slyšel. Krishna tam jako hodinu nebo nějak dlouho mluvil a teďko měl vyjádřit, co se naučil. It's like when you speak to a child and the child doesn't say anything, you say, do you understand? Do you understand what I'm saying? Když mluvíš s dítětem a dítě nic jako neodpovídá, tak se ho zeptáš, pochopil jsi všechno? You're telling the child, don't run in the street. Do you understand? Not to run in the street. Do you understand? Řekneš mu, aby neběhal po silnici, tak rozumíš tomu? Rozumíš, že nemáš běhat po silnici? Do you understand not to go into the material world? Do you understand not to take birth again? Do you understand? Rozumíš tomu, že už nemáš chodit do hmotného světa a znova se rodit? Rozumíš tomu? What's your answer? Jak odpovíš? Yes. Okay. That's why Krishna's testing you to see. Make sure you have the right answer. Proto tě Krishna testuje, aby viděl, že máš správnou odpověď. Okay, thank you very much. Srimad-Bhagavatam ki jai. Danavir Maharaj. Ki jai.